Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Tohleto video vychází po takové prázdninové pauze, protože jsem si po docela hodně letech vlastně udělal prázdniny. V létě jsem nic netočil, nevydával, to jste si určitě všimli. Mimochodem díky, že jste mi vlastně zachovali přízeň, nedošlo k žádnému úbytku, dokonce jsme překročili 2000 odběratelů. Za to bych vám chtěl poděkovat a zároveň při té příležitosti jsem si všiml, respektive vím už nějakou dobu, že spousta z vás mě sleduje pravidelně, ale přitom tenhle ten kanál neodebíráte. Takže pokud vás tyhle ty videa baví, tak určitě dejte dole ten odběr, ono ten algoritmus mě má potom radši, protože takhle se mu to víc líbí, takže mi to i pomůže. A teď už zpátky k tomu našemu tématu dnešnímu. Jak jsem říkal, tak jsem netočil, nicméně jsem byl tyhle ty prázdniny, nebo toto léto, spíš tak jako hodně v pohybu, skoro by se dalo říct, že jsem cestoval, i když to je možná trošku nadsázka. A tak nějak jsem si říkal, že tady tomuhletomu tématu bych se trošku pověnoval i teď v září, protože to ještě pořád je aktuální věc. A začneme videem o tom, co vozím v mém tech pouchi. Říkám v tech pouchi, protože používám Peak Design tech pouch, už ho mám nějaký ten rok. Tenkrát to byla v podstatě jakoby jasná volba nebo nejlepší volba. Dneska už jako existuje konkurence, i jako zdařila, někomu může vyhovovat něco jiného. Já jsem u toho Peak Designu zůstal, ale neříkám, že to je jediná varianta. Každopádně tady tenhle ten tech pouch mám opravdu, dejme tomu 3 roky plus minus. Nosím ho každý den v everyday backpacku. Jako nějaký známky nese, ale myslím si, že ještě spoustu dalších let vydrží. Takže toliko k nějakému dlouhodobému použití. Co se týká tady toho cestování nebo výjezdu a podobně, tak ten obsah malinko upravuju, ale ne úplně moc. Každopádně se můžeme rovnou podívat, ať o tom jenom nemluvím. Jak vidíte, mám tam ještě jako prostor, občas tam přidávám nějaký externí disky a podobně. Dřív jsem je nosil trvale, ale já to v podstatě nepotřebuju, takže je to zbytečný tahat. Tím pádem tady mám i nějaké volné prostory. Kdo tech pouch neznáte, tak prostě takhle klasický organizér na kabely. Tady vám rovnou ukážu, že tady mám 3 propisky. Je to v podstatě jediné místo, kde já nosím nějaký jako psací potřeby, když to tak řeknu. Protože je to takové jako rezervní místo, když je náhodou někde potřeba, jinde ty propisky moc jako nepoužívám. Takže tady prostě jsou a vím, že v tom batohu vždycky jako někde jsou. Když začnu takhle od prostředka, tak tady mám takové ne malé, ne velké klubičko UTP kabelu. Ten se prostě hodí vždycky, ať už pracovně nebo někde, i když jako u těch hotelů to není úplně běžný, ale občas se najde ještě nějaký hotel, kde třeba ta kabelová síť k dispozici je. Samozřejmě ty Wi-Fi na těch ubytovacích zařízeních obecně ne vždycky jsou tak, jak mají být, i když se to jako zlepšuje mílovými kroky. Ale může se hodit a já ho tady nechávám, protože to je můj zásadní pracovní nástroj, vzhledem k tomu, že dělám počítačové sítě, tak ten je tady pořád. Zároveň s ním tady mám od Peak Designu malý autoadaptér. Ten tady mám víceméně, protože se občas hodí a je tak malinký, že mě jako nepřekáží nikde. Respektive tady mi nepřekáží a nekupoval jsem ho zvlášť. Mám ho od vlastně Peak Designové nabíječky, kterou mám ve svém autě, jenomže tam používám adaptér, který má 2 USBčka, takže tenhle ten mě zůstal. Tím pádem ho takhle nosím. Další věc, která se občas hodí pracovně, ale zejména je na cesty, je HDMI kabel. Kdo by se divil, proč HDMI kabel, tak vám to vysvětlím úplně jednoduše. Přijedete na hotel, na každém hotelu je prostě televize, která má HDMIčko. Připíchnete notěs, máte svoji IP televizi.
Hodí se to zejména v takových zemích, jako třeba Maďarsko, jo, kde jako tam moc z té maďarské televize si toho zkrátka moc neodnesete, nebo aspoň já teda ne, tak maximálně obrázky. Takže HDMI kabel vždycky u sebe. Pak tady mám naprosto stabilně čtečku na karty, hlavně teda pro mě SDčka velký malý, to je taková věc. Je to nějaká obyčejná axagonka, není to nic extra rychlého, ale prostě v terénu se to hodí. Pak se mi tady válí nějaké malé stahovací pásky. To je jako taková věc, kterou tady asi ani mít nemusím. Co tady teď nemám, jsou 2032 baterky, protože jsem zrovna poslední použil. Pak tady mám powerbanku. Tahle ta powerbanka, to je takovej spíš jako historický kousek. To byla jedna z prvních powerbank, která uměla na výstupu 2,5 ampéry. Mám ji snad fakt jako 10 let a ona pořád funguje. A paradoxně tady z těch věcí používám asi jako úplně nejméně. Je to opravdu taková jako záloha, protože už si úplně nepamatuju, kdy jsem naposledy používal powerbanku. Opravdu jako teď jako vážně nevím. Co naopak není úplně archaická věc, ale je to spíš novinka, je tady tahle ta nabíječka od Axagonu, 65. A je to jediná nabíječka, kterou vozím a kterou potřebuju. Já to nebudu dál nějak jako rozvíjet, protože ona mě docela jako změnila pohled i na to workflow toho nabíjení samotného. Takže já o téhle nabíječce natočím samostatný video a bude to pravděpodobně už hnedka příští video, ale to ještě nevím jistě. Každopádně nabíječka těchto rozměrů. No a s nabíječkou souvisí kabely, takže mám tady C-čkový kabel na iPhone a C-čkový puk na Apple Watchky. A pak to vám takhle ukážu. Tady mám takhle vyskládaný kabely, který mám tady Ačko na micro USB, což je vlastně poslední kabel tohoto typu, který vůbec jako někde mám a mám ho právě kvůli téhletý powerbance. Jo? Až tu teda se rozhodnu asi pravděpodobně někomu darovat, protože ona vypadá, že bude nesmrtelná, tak ten kabel můžu vyhodit. Mám tady dva kabely A na C, mám tady jedno Ačko na Lightning. A pak tady mám, a to je nejzásadnější věc, C na C, kabel, který jako všechny tady tyhle, i když za pár korun, ale všechny tady ty opletený svisterny umí vlastně 3 ampéry přenést. Takže tímhletím kabelem nabím úplně všechno od notebooku až po foťák. Ale to si taky řekneme asi v tom videu o té nabíječce. No a to je za mě všechno. Už mám, jak vidíte, prázdno. Je to teda takovej poměrně jako dost skromný balíček, ale díky právě téhleté nabíječce se v poslední době, respektive v posledním třeba roce, hodně zmenšil, protože dřív jsme toho tahali víc, jak víme. Takže to by za mě byla taková cestovní, možná i každodenní inspirace. A to by pro tohleto úvodní poprázdninové video bylo asi všechno. Samozřejmě všechno to, co používám, tak vám dám zase dolů odkazy na nějaký detailnější popis a cenový srovnání, odkazy na Heuréku. No a rozjíždíme další sérii. Další školní rok, tomu můžeme říkat, když je to po těch prázdninách. Myslím si, že se mě zatím daří domluvit pár zajímavých produktů, respektive v tuhletu chvíli jsou dva, ale myslím si, že se vám budou líbit. Takže, jak už jsem říkal, nezapomeňte odebírat tenhle ten kanál, ať vám žádné novinky neutečou. Pak je tam samozřejmě taky tlačítko díky a tlačítko stát se členem. V takovém případě třeba dostanete videa dřív a můžu vám slíbit i jako lepší reakce na vaše dotazy, respektive přednostní reakce na vaše dotazy. A to už je opravdu všechno. A protože teď už odebíráte, tak se uvidíme u dalšího videa.